to jsem si měl vzít radši... Wow! To je už, co se děje? Hlavně, že svítíte, vy idioti. A oni taky. Tak zatím, co se tady sedete s tím? Tak já si pro nic nedojdu. Co je, jako, to tam má mít jedinej, já a vy, jako, co? Vy nic? A zatím je to dobrý, nevšímají si ničeho. No, ale až si všimnou, tak to bude hezká halus. A ještě tady je boreček. Lol. No, nevím, jestli proti... Jo, malou proti něco proti mně. Ale tak jako víte co, shit happens. No, ukaž se. No, docela, v dobrým stavu. Ohle. Oh. Co je, to mě nevidíš? Užitečná věc ta brokovnice. Fakt že jo. Ještě dojdu pozbírat nějaké věci. Haha, je. Yeah. Ještě šest. Tak to vy jste až tady někde. Vím, že někteří budou tady. Tak. Ještě jednou, třeba se mi to tentokrát povede. Ale... Nevím, kde je to další hovado. Fuj. Ha. Víš, že si ho nechám. Ještě tady by někdo mohl být. Když já bych řekl pravdu, tak ani nevím. Headshot. To máš smůlu, no? Ha,
Pistolky už neberu. Zatím mám, jakž takž, docela dost peněz. Jo, zatím to vypadá, že by to mohlo být všechno. Ale ještě jsou tady dva. Nic po schodama není. Škoda. Tady? Tady je taky nasraný. Umíraj! No, ne nade mnou. Nebo vedle. Nevím. Ani schody se tady nedá. Jo, tady. Vraga ne nabludají. Rozeskat. Flash disk. Co ty žereš? Jo, fakt. Srašně nějaký. A... Co ty žereš spíš? To je dobře, protože já žádný nemám a ani nepotřebuju. Takže mise splněná, což jsem rád. A vlastně, z nás nechcípl vůbec nikdo. Což jsem taky rád. Ale mohl bych si jít konečně pro to... A to je mi určitě. Tady je až tam nějaký kokot. Nevenku. Tady na hajzlu. Škoda. Jak to zase budu muset projít. Auč. Auč, dokáže nasrat.